Tak vaše ligo, zrovna dneska jsme absolvovali výlet do Tep Factoru, do Chotilska, aby jsme vyzkoušeli, co jsme vám tady vyjednali za slevy a výhody. A bylo to... Jaký to bylo, Tomáši? Bylo to úžasný. Pevnost Bojar v českém podání. Šary? To je úplně hrozný. Já jsem se tam bála přijít těch hadů a všechno, ale celkově teda dojem úžasný, super. Víš, jaký to bylo? Takový to bylo. Ty vole, modřina normálně. Takový. Ne, počkej, já chci říct. Jo, takže vemte si tenisky. Takže Kuba, jaký to bylo? No, bylo to dobrý. Lezli jsme po míči, skákali do nich šipku, pak jsme luštili hlavolami, stavili most. Vybíhali jsme na skluzavku. Mačkali čulíky. Hlavolam jsme luštili. Jsme úplně Lozili. Na houpačce. Vybíhali po šikmízky nahoru. Pak jsme tam tahali lana, jezdili jsme lana. No, 3krát jsme se pohádali, ale přežili jsme to a to je hlavní. A bylo to úplně hustý. Odpočítávání. A bylo to dobrý. A dali jsme jenom 13 věcí z 20. To neříkej. Ale máme diplom. Já počkej, máme diplom. Čený celkem, jdem na To jsme večeři. docela hustý a jedem, protože Terka jede A jeden do Brna.